Oskare, zavazíš! Paráda! No! I takhle se oslavuje vítězství. Většině to tak je, ty malí jsou aktivnější než ty věc. Ze začátku nám to buď jako prohadí, vítej ty malé děcka, ale nejsme se rádi, že to dělá. Ale to vůbec někdo dělá, jo. A když budeš mít toho mladého, tak ty děcka budou mít stát. Ale profici k tomu nemá. Dobrý, Apollo Strozen, odpoj proudnici a proudnici jdem na start, jo? Udíkej, za krátkem, onem. Dobrý. Ne, ne, babi. Oči, kulka. V pořádku, babi. Tam nějak zakopl, co ne? To poslední. Tu proudnici dopředu zase nastartali. No tak to odnes, běž, vem to. Jenom to malý, jo? Ano. Očrobuj to. Povol to. Očrobuj to, tak. Tady mám. A pojď za mnou. Vem to s sebou, tak. A vrátíš to zase na start, jo? Tak jo. Ladí, pojď za mnou. Ladí. Pojď. Pojď, ladí. Pojď za mnou. Tak, šikulka. Proč?
zatím, když už zase nejmenší dvojko. Se ono to je, oni nemají tu stabilitu, jo. Když ty čupneš, jo, udržíš mají, se. Oni to mají ze školky, jakože šup. No, hraní takový. Ano. Ještě utíkej! Hráčkový až. Super. Dobrý, polož to a pocit. Tu proudičku odmontovat. Dobrý. Nezávaze tam, Oskare! Vy z druhé strany! Nevidím! To je malý dostaný, který se seknul a máš smlouvu, to je malý smlouvu. Má svoju hlavu, to je jasný. O to bavíte. No. Kolikrát se stalo, že to probírá, a i od známy probíhali děcka. Paráda. Pojď, teďka budeš. Tady. Dobrý, tady ten. No. Dobrý. Je má dobrý sprint na pad. Dobrý, nastavit.
Paráda. Hej! A je to čudu. To ne. Jo, Může, ne, může jít. Dobrý. Vrať se už, běž tam zas. Super, tak na to umíš.
Jo, to jsem mi řekl, že jo. Tak už jsem musel. No. Takže zítra v kolik? Počkej. Předběžně se za tu třetí, jaký byla změna, tak to. To zimuješ? Jo, jo. Já to i fotím. Polož na zem. Tady má, no. Výborně, dobrý. Tak, odpojď si proudnici a vím si na start, jo? Za chvíli. Vítězí se. Sice jsem šel zárožákem, ale... Můžeš jít tam zpátky toho stejnou cestou. Chytré. No, už to někdy dělá.
trošičku odpočívat. Jasný. Tak jsme dřeli jak hovada, abych chtěl vidět tady ty dnešní pány fotbalisty, co by dělali. Můžeš jít zpátky, jestli chceš. Tady má, šup. Děláme totiž i pro příchozí. Když do kolena děcko si to chce vyzkoušet, mu dáš hodinu. Si ukážeš mělu, mu pomůžeš. To je zase boj o nový, že jo? V podstatě. Mně to v podstatě až uklidím jedno.
Takže jak má taťka často? No, já si myslím, jako, že bych měl za kolem, nevím, odpoledne. Že by to šlo, jako, že bychom měli chodili v vozejch a že bych to nemusel být probovat. Bože! Aha. Tam jsme se toho Ale oni tam jako něco předělávali sami, nebo co si, co říkali. Aha. Já jsem byla ráda, že jsem se včera konečně s nima dohádala, že to vlastně žere. Motorový olej a sto. Jo, to je od Ta Kocmanová rodina má celá, ještě taťky sem postavíme. Co? Kde ten je vůbec dneska? Na motorce. Aha, tak to je důležité, to má pravdu. Ovládá. Vyť, vteřinu. Tak. Jo, čau. Dobře. A nebo můžu to postavit trenér, co mamka? Nedospěl. Продим это.